To jsem ale retard, já jsem nezačal nahrávat, dámy a pánové, A už jsem tady natočil skoro, natočil jsem celý začátek, natočil jsem celý úvod a zapomněl jsem dát nahrávání. No nic, jdeme na to. Nezabudej na Support Creator Minimood. Koupil jsem si emote cez tvoj sabor, který ten minut. Moc krát ti děkuju, HPM 74 no a my se jdeme vrhnout na dnešní video. Jo, co když jsem si tam u nového videa ze hry Fortnite a v dnešním videu se musíme podívat na opravdu zvláštní taktiku. Je to opravdu hodně zvláštní taktika, kterou jsem včera viděl. Včera jsme hráli Fortnite, můžete si všimnout, že ej, tady, tady, tady na nás na začátku nalítli tři dua, tři dua a jeden robot v duo, jo. Teda jedno duo v robotovi, vyhráli jsme 11 kg easy, ne? Tady, tady taky jsem skončil druhý 10 kg. Prostě politička. Ale dámy a pánové, to, co tady vidíte, je tohle Tenhle ten prostřední záznam, kde jsem napsal OP Brut. Tak dámy a pánové, tohle je záznam, který jste ještě neviděli. Tohle je ta nejzvláštnější taktika na Bruta. My se na to dneska jdeme podívat. Nebudu vás zdržovat a jdeme na to. Dámy a pánové, nejdříve si musíme najít ty týpky. Já vím, že jeden měl toho Ice, Ice Kinga úplně ve fůlu a druhý byl co? Ten druhý byl robotový. Ale dámy a pánové, oni měli tak extrémní a tak luxusní taktiku, že já jsem to normálně celý dokoukal. Ano, strávil jsem tam sice extrémně dlouho, ale dokoukal jsem to celý. Fakticky, muah. a říkám si, jak někdo takovouhle taktiku může použít, jak to vůbec někoho napadne, dámy a pánové. A chápete to, jak jim to mohlo projít, vůbec nechápu. Každopádně, my se tady musíme najít, takže vydržte ty kompočkejte, podívám se, jak se jmenovali a hned se vrátím. Dámy a pánové, našel jsem jim se, našel jsem se, taky jsem se našel, ale našel jsem je. Je to s kolegom a Pietro Boom, tak nějak se jmenují, nevím, za jaký jsou. To jsou oni, s kolegom. Můžeme si všimnout, kde je tady máme, kde je tady máme. Nechceme drone free, chceme drone attach. A chceme, ne, chceme se přiblížit, takže musíme dát drone follow. No, jasně. Tady jsou dámy a pánové, vidíte je, jak tady staví, ale to ještě ne, to ještě ne, tohle se ještě nemůžeme dát. Mě by zajímalo, jak je to vůbec napadlo, oni tady opravdu půlku toho gameplay dělali jednu a tu samou věc, dámy a pánové. Tak, a to je ono, to je ono, hele, tady, jsou... to nejsou oni, to jsem já. Jo, mě tady vlastně nokli, takže počkáme, až mě tady zabijou. Já jsem tady totiž jsem si spletl a já myslel, že mám daný ten launchpad, ale já neměl launchpad, já jsem tam měl dámy a pánové trepu. Protože můj, můj spoluhráč, který tady se mnou hrál, tady ho teď můžete vidět, on řekl, že jdeme pryč a hodil mi, no já vám to normálně ukážu, co udělal můj spoluhráč, já vám ukážu, proč jsem umřel, dámy a pánové, já vám to ukážu, proč jsem umřel, jo, abyste se nedivili, že jsem lama, jo, tak koukejte. Vidíte, toto je můj spoluhráč, dámy a pánové, jo, Toto je můj spoluhráč, vidíte, co má v ruce, vidíte to. Tak koukejte, ona řekne, že jdeme pryč, jo, koukejte. Prej, jo, tak jdeme pryč. Ne, počkejte, to se stalo ještě dřív, protože to byl velký problém, protože... Tady, dámy a pánové, koukejte. Tady, jo, vidíte to, on mě odhodí, tady jsem já, tady je on, jako řekne, jdeme pryč. Ok, jdeme pryč. On mě vezme a odhodí mě támhle přímo k ním. Dobře, to by bylo ale všechno, už jdeme najít ty dva týpky. Já nechci spektit tyhle jenom, jak se teď, co to je s těma a můžete mi vysvětlit, proč nemůžu spektit někoho úplně cizího? Proč nemůžu spektit úplně někoho cizího? No, tady to nejde, tady to nejde. To je nahoře. Dámy a pánové, pojďme je teda oficiálně sledovat. A pojďme se podívat, co oni měli za taktiku. Koukejte na to, vidíte to? Já tady dám free drone. Tak, tady. A dámy a pánové, koukejte. Oni měli úplně luxusní taktiku. Oni se tamhle vystavili, jo. A celou dobu si drželi high ground. Každopádně teď je zóna ještě ohromná. Můžete se všimnout, že pokaždý, co šli do zádu, to vždycky zničili, aby nebyli nápadný. Takže ono, když si to tak nějak vezmete a nějak tak, jako by vezmeme, že ze zdola, oni opravdu asi moc nebyli vidět. Vidíte to? Čím níž jsem, tím se to hůř vidí. Já si to tady takhle zrychlím. Tak, jdeme dolů. A koukejte, dámy a pánové, koukejte, jo. Představte si, že prostě vy tady prostě jste zalezlé, jo. Takže nemáte ani šanci je vidět, ale když s někým fajtíte, jo. Když jste s někým fajtíte, tak prostě vás nezajímá, co tamhle nějaký idiot dělá. Jako, vidíte to? Vidíte to, co oni tam dělají, dámy a pánové, to je neuvěřitelný. Máme tady spoustu dalších hráčů, ale to je není tak zajímavý, protože se tam drželi úplně celou dobu, dámy a pánové. Každopádně, dámy, normálně, tohle to není možný. A teprve, zajímavý to bude tady ke konci. Posuneme to o více jak polovinu, dámy a pánové. A teď on koukejte. Oni to vzali úplně doslova vážně. Vidíte, co oni tady stavějí. Vidíte to? Tuhle tu taktiku jsem ještě nikdy neviděl, dámy a pánové. Napište mi do komentáře, jestli jste viděli někoho s tuhle taktikou. A nebo jestli jste viděli, nebo, když, nebo jestli jste sami tuhle taktiku udělali. Můžeme udělat video, kde vyzkoušíme tuto taktiku třeba v solech nebo klidně i v duech, jo? A teď on koukejte, oni tady úplně mají vypočítaný, kam půjde zóna, jo? Oni se tady zašijou. Oni se tady zašijou. A prostě neřešej. Jím je to úplně jedno, dámy a pánové. Jím je to úplně ale úplně jedno. Takže oni si tady řeknou, kde je asi ta zóna, oni se tady zastaví potom, jo a potom to akorát zničej, aby zase byli jakoby jeden ten blok, budeme říkat jednu tu strukturu od vlastně té zóny a tady se zastaví někde. Můžete si všimnout, že zóna je menší a menší. Tady prostě dole se fajtě, jo, tady jedou prostě oholej život. Koukněte na to, tady prostě jedou oholej život, tady jsou dvě dua, prostě říkají si jo, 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 musíme to vyhrát. A to ještě netuší, že tamhle se někdo staví. Tady se prostě všichni po sobě střeje, tady dole taky někdo je zalezlej. ano, tady jsou taky zalezlí dva ryfťáci, No a tady taky, prostě zalezla i taky. No, ale víte co, prostě ne, frajeři tady nahoře, tady se prostě fajtěj, teda nefajtěj, ale oni tady prostě čilujou a čekají na to, až se ti pozabíjejí a oni vyhrajou třeba na tu zónu. Mají robota, takže je tam docela velká šance, protože tam robot docela dlouho udrží, dámy a pánové. Ten robot jakože zvládne dost, co si budeme, jakože všichni víme, všichni víme. Každopádně tady tahle taktika mi přijde bláznivá. Teď se koukejte, teď on půjde zóna zpátky, jo. A oni jsou úplně připravení, oni jsou připravení, oni to mají promyšlený, chápete? Oni prostě vědějí, co dělají, dámy a pánové. Oni tohle nedělají poprvé, tohle to rozhodně nedělají poprvé, oni to dělají už po několikátý. A teď on koukejte, jak vždycky si to tady opatrně sedituje, ne? Koukejte, vždycky popojde. A teď on se otočí, opatrně se a pohodička dole tam probíhá ty jo, boj na život a na smrt a nahoře prostě chill pohodička, tak jakože co, co budeme tady jakože dělat. Každopádně, ono po chvíli jsem si všiml, že si jich někdo všimnul. Tady budeme strvat chvilinku tyhle ty dva, protože myslím, že jeden z nich si jich všimne potom. Tamhle nahoře se stavěj, takže nic, tady tyhle ty je vyzabíjej. No, tady to nejsou dost tak velký tryhardři, Protože oni, no vidíte to, tenhle se na velkýho trihara, než ho zabili. Ale ono ne, dámy a pánové, a teď se koukejte, oni si jich teďkon všimli, mám pocit. Teďkon si jich všimli, teďkon už o nich asi věděj. Ale ještě nevěděj, nebo spíše věděj, že tam někdo je. Tady už lítají rakety. Každopádně mě zajímá, kdo si jich všiml. Oni jsou nahoře, dámy a pánové, když se mrknu nahoru, jo. Tak, tady jsou oni dva, jedno duo a jedno solo, myslím, dámy a pánové. Tenhle stane je sám, tenhle ten chalan. Podívejte, ten je sám, jo. Nebo není? Jo, ten už je sám, to už mu zabili kamaráda. A tady máme to duo, tedy Tady se někde schovává, jo. Tady se healujou oba. No a poslední duo je tamhle nahoře. A má robota. Dámy a pánové, oni, i kdyby začali střílet dolů, tak to vyhrajou. Ten robot by tady všechno zničil. Prostě, jestli v této fázi máte robota a máte high ground, což oni, po, oni oba dva měli dohromady tečkon, v tuhle dobu měli oba dva nějakých 4,5 tisíce matra. Takže si to tady mohli celý takhle zastavit kolem dokolečka. kolečka, ne úplně celou zónu, ale mohli si udělat fakt velkou jakoby platformu a jenom střílet dolů rakety, jenom to tam sázet, sázet a mohli by vyhrát, úplně jednoduše. Každopádně ono jim to potom nevyšlo, protože tady byli, chtěli na to vyhrát, oni nehráli prostě na vin, to vidět, jinak by stříleli dolů a vyhráli by to, protože ty rakety by pokryly celou tuto oblast a zničili by, zabili by každýho. A teďko, Teď už tady tyhle sti, přesně jak jsem říkal, tenhle ten, s tímhle s tím svým druhým kamarádem, který je tady někde zašitý, teď nevím přesně kde je, po nich stříleli. No a co se stalo tady našemu hrdinovi? Ten tady spadnul a on chtěl ještě ho tady strefit snipou. Ale to se mu bohužel nepovedlo, dámy a pánové. Tady dopad, vidíte, že dopadl, ale bylo mu to prd platný. A ten robot nahoře, ten padá taky. Dámy a pánové, bohužel... Jen to tady prostřelili. A ten robot udělal docela velkou chybu. On se odstřel úplně někam do háje z té zóny. Jo, tohle to. Jakože prostě, dámy a pánové, tohle to nebylo zase tak chytrý tak. Každopádně oni on se ještě dostane do zóny. To je dobrá věc, že on se tam ještě tak nabůstuje, že on se tam. Ne, nedostane, vlastně, on měl málo HP. On neměl fakt moc HP. Ten robot se potom tady zničí. No a každopádně už tady máme prostě duo proti jednomu sólu a už je asi jasný, kdo vyhraje. no. Takže dámy a pánové, toto byla ta nejzvláštnější taktika, kterou jsem kdy viděl. Nevím, kdyby stříleli, tak jim to výdej. Kdyby stříleli, výdej jim to, prostě by jim to vyšlo, všechny by tam zničili, ale ano. Dámy a pánové, napište mi do komentářů, jestli tady tato taktika vám přišla dobrá za mě je docela dobrá, mohli si udělat větší platformu a mohli střílet, jo, měli si to místo zvětšit a měli ty rakety sázet a vyhráli by, podle mě by 100% vyhráli. Tady šlo asi vidět, že oni nehrajou prostě na věc, že mě je to úplně jedno a že prostě hrajou jenom only for fun a chtějí to trošičku trolit. Dámy a pánové, jako jsem říkal, ale jo, prostě, hele, máme tady dalšího, use creator code minimut. ano, NS value Xitax. doufám, že jsem to řekl správně. Tak jo, dámy a pánové. To jsou bude všechno, z tohohle videa. A doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete nechat like pro více videí, zanechat odběr po můžete sdílet mi své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa, takže doufám, že pokud jste webku, tak jakože víte co, lajky, dejte tam 2000 lajků na jedno. Dámy a pánové, další video bude určitě taky s webkou. Každopádně, když budou glitch videa, tak nebudou s webkou, ale když nebudou glitch videa, tak s webkou budou. Každopádně asi takhle to uděláme. No nic, jako jsem říkal, my se uvidíme společně u dalšího videa a zatím zdarec.